Chlapci, dobrý den, já vás vítám u svého dalšího videa ze hry Omnibus Simulator 2, neboli OMSI 2. A na přání jednoho z diváků se opět vracíme na mapu Karlovy Vary. Dneska si dáme příměstskou linku, velice dlouhou příměstskou linku, takže já ji nepojedu celou. Podobně jako v případě té linky 501-400, pokud se nemýlím, což byla Praha Varnsdorf, tak to rozdělím na dvě části. Dopředu se omlouvám za svůj hlas, možná budu hůňat, chraptit, nějaká choroba na mě leze zase. Popravdě to video teď natáčím podruhý, když jsem ho natáčel poprvý, tak jsem měl strašný zpoždění, ještě než jsem dojel do Karlových Varů. Uvidíte sami, proč ta silnice, je to tady samá výluka, samý omezení. Zajíždí se různě do různých obcí, nemůžu se s tím autobusem ani pořádně rozjet, protože je to samá zatáčka, no uvidíte sami. Je to linka číslo 150, která jede tady, aspoň teda tady ve hře, nevím jak ve skutečnosti, jestli vůbec ta linka ještě jezdí, protože jsem ji na stránkách Karlovarského kraje nenašel. Tak jede z Bochova do Chebu, tady není zachycená až do Chebu, je tady zachycená do Sokolova, s tím, že navíc tady ani na jízdním řádu se mi to všechny ty zastávky nevejdou, tady vidíte, máme poslední zastávku Hory, což je teda za Karlovými Vary, ale dál už se to nevejde na ten papír, jenom tenhle ten úsek je na hodinu a skoro půl, takže to si rozhodně netroufám ujet najednou. Tak já tady musím zapnout kasu, musíme tam nastavit linku. Autobus máme Axer, obyčejný Axer je původně od společnosti Osnado, ale my jedeme už jako dopravce VW Autobusy, který ten autobus později odkoupil. Je to Axer normálně s dvoukřídlými dveřmi, bez klimatizace. Nemá ani panely, takže aspoň máme tady informační cedulku, aby bylo vidět, kam jedem. Samozřejmě my dneska bych rád dojel do Karlových Varů na terminále, pokud se mi to tam, nebo terminál, prostě víte, co myslím. Ne tržnici, ale o zastávku dál ten dopravní terminál, takže tam bych, dolní nádraží, tak tam bych rád skončil dneska, nevím, jestli dojedem až tak daleko. Tady máme, nevím proč, nápis Renault, ten tam samozřejmě nemá co dělat, to jsem si nevšiml, to se omlouvám. No, rozhodně jako Renault v tomhletom autobusu není, je tam Iveco motor. Tak, co bych vám ještě řekl, repaint mám dám jako klasicky pod video, bohužel, no teoreticky, no, přemýšlel jsem i o té úpravě, jako úpravu si v podstatě můžete každý udělat, protože ty soubory v tom autobusu jsou, jo, na ty dveře, já chápu, že to nedokážete leckdo přepsat, takže možná, že tam hodím i odkaz na nějakou úpravu, v podstatě jenom na soubor se těmi dveřmi, nebude to ta úprava, kterou tady mám, protože jak vidíte, tady jsem zapomněl posunout hasičák, po moje pod nohama. Já jsem si tady dal ještě tuhletu sklápěcí sedačku a lednici, protože to podle těch obrázků toho autobusu reálného tak bylo. Tam v tom autobusu, tím pádem máme tady o řadu sedaček, tady vepředu vpravo míň. Nemáme tam 7 řad, ale jenom 6 řad. No to je asi tak všechno, já tady ještě otevřu poklopy, ale větráky asi pouštět nebudem, protože to dělá strašný rambajs. To bych vůbec neslyšel, ale jako na to teplota se tady bude hrozně zvedat, jo, takže, no nevím, uvidíme. Já vím, mně to přijde, že se jenom furt vymlouvám, že vás dopředu upozorňuji, že to bude hrozná jízda. A bude, máte pravdu. Tak, takže linku jedem 150. A směr je 01. Tak, manipulační jízda nechcem. Co, odhlásíš nám to? Neodhlásíš. Link
zastávka číslo 150 směrem autobusové nádraží. Příští zastávka Bochov Nové Kounice. No, super, paráda. Tak, máme 5 minut do odjezdu, tak já to nebudu zdržovat a hned najedu na nástupní zastávku. Budem prodávat jízdenky, ale s tím, že já je teda nechci prodávat kompletně, ježiš, tak proč ty lidi lezou sem, když až na druhé straně mají nástupní zastávku, no tak musím zastavit i tady, no. Jenom tady na začátku je budu prodávat klasicky, protože jinak, ale zase to sem neumíte popojit ty dva kroky. Tak pojďte. Fakt. No sláva, už jdou. Nešel by zapnout topení? Dobrý den. Co myslíte? Dobrý jednu den, nepřestupnu. Tak, co chce za 18? Ježíš, vzal ho za 18 a 100 mi dal. Tak. Dobrý, takže pojedem dál, zapomněl jsem rozsvítit světla. A teď dělám chybu, točit volantem na místě opravdu u autobusu by se nemělo, až za jízdy bychom neošoupali pneumatiky. Tamhle jde kolega s citem, jo? Tak to ani nevím, jestli vůbec v tom Karlovarském kraji někdy jezdilo, ale uvidíme. Nebo neuvidíme, uvidíme jich ještě víc, tak to jsem měl říct. Aha, tady nikdo není, jo. Bochov Nové Kounice. No nic, máme 2 minuty do odjezdu, já ten čas asi posunu, nemá cenu, abych tady... jestli nějaký vandalové rozházeli popelnice. Tak. Dobře, posunu to a jedem, jo, ano, říkám, stejně tady bude ještě... Aha, jasně. Jádro, pán Bůh. Dobrý, tak. No jasně, teď se najednou objevíte, že jo? Minutu před odjezdem. Děkuji. Ani ne. Přeji dobré ráno. Dobré. Jednu jízdenku, prosím. Jo, už se to tiskne, pane. Děkuju. Zpátky. Dáte mi prosím přestupní jízdenku? Jo, dáme. Děkuji. Už je všechno, doufám, vlastně. Tak jedem. Zastávka Bochov Rybničná. Tak nic tam nejede, doufám, že nám tam, no paní nám tam vleze, je taky dobrý, ani se nerozhlídne. No a první zajišku bude mít hned tady, jo, do vesnice, protože hned na první křižovatce budem zajíždět doprava a pak se vracet. Tady je 40, to ani nemá cenu tam řadit do 4. No, vidíte, takovýhle silnice tady jsou pořád, až do Karlových Varů. Takže já jsem měl opravdu zpoždění šílení.
a proto jsem se rozhodl to natočit to po druhý. Plus je tam ještě jeden úsek, který vůbec jako nechápu, jestli v realitě tam něco takového je, protože si to nedokážu představit opravdě, ale třeba to tak je, nevím, nejsem tamní, takže nedokážu říci. Ale nestěžujte si, jsem měl 50, ne 80. Přetáčím tady chudák motor. Bochov Rybničná. Jsem je Putina, tak. Ale šetří Putin teda, jenom za 18 korun. Děkuji. Dobré ráno. Koukám, že tady máme turisty z Německa. Já jsem říkal, že to budu prodávat klávesama, že jo, abych šetřil čas a stejně to nedělám, tak do příští zastávky, protože... To bych fakt asi nedopadlo dobře. Bych to zpoždění zbytečně nabíral. Tady jedem teda doprava, což je právě ta zajíčka. Do obce. Příští zastávka Bochov Stará Baka. Tak, oni tady stejně všichni odbočují, myslím, takže si tady klidně vytáhnu autobus. Musím až do protisměru, i tak vidíte, že tady lížu patník. Sluníčko nám svítí, budu muset stáhnout roletku, jinak nic neuvidím. Tak, jsme tady ve vesnici. Teď mi docela bude chybět retardér na páčce, ale bohužel... Nemáme. Tvůrce autobusu nedodal. Páčka tam je, retardér je jenom na sešlápnutí brzdy. Dobrej siláčku, dáte mi prosím přestupní jízdenku? Jo, dáme. Děkuji. Jednu jízdenku, prosím. Pěkně děkuju. Tak, takhle budu prodávat pomocí kláves, ať to... zdržuju. Tady se musím otočit do protisměru, což je paráda. Bochov Stará Baka. Tak. Nevím, jestli to vytočím teda, když tak budu muset maličko couvnout. No, nevytočím, dobře. Stačí, abych tam nevzal plot od hřbitova. Se omlouvám, tady točím těmi koli na místě, ale jako to bych asi nevytočil. Tak a
vracíme se zpátky na tu křižovatku. S citem v závěsu, to je teda nějaká městská linka, myslím, že 48, nebo co tam jezdí, teď nevím, ale... Tady jede spousta aut, nikdo mi nedá přednost určitě, takže já budu muset stejně zastavit. Městská policie na výjezdním zasedání. Tak a za tu oktávkou jedu, protože jinak bych se tam nedostal. To rozjedeme, ať aspoň trošičku stáhneme zpoždění, no, ať ono tady je hned zatáčka třeba, takže ani... No, tady je 70, ale to s tím autobusem, to by ty lidi asi tam popadali, teda. V 70 fakt projet nemůžu. No, ona nebyla tak ostrá, opravdě, tak tady jsme v další vesnici a už vidím, že tam budeme někam zatáčet stejně. Tak tohle na trojku nedám. To je teda hodně ostrá zatáčka, hodně ostrá. No jo, najel jsem mimo krajnici a vy se můžete zbláznit. Tady to musím vytáhnout takhle, abych tam nevzal to auto. Příští zastávka Nová Ves. A tak to jsem mi zastávku. No. Jo, je to Nová Ves, takže ještě jednou odhlásíme. Nová Ves. No jasně, to víš, že jo, klidně si tady jen tak kráčej. No tak, a teď mě řekněte, koho jsem srazil, když tam nikdo nebyl. Před autobusem zmizel a najednou jsem ho jako přejel, jo. A další zase. Projde mi skrz autobus, no to je výborný, to jo. Tak ale koukej, vylez ženská, ať taky můžu jet. Tak kde je? Jste se zbláznili nebo co? Já se přejedu dalšího hodce. No, koukám, zapomněl obarvit přední dveře. Zastávka Nová Ves pražská. Nová Ves pražská. Zdraví. Nevíš to, mistře? Dobré.
celodenní jízdenku, prosím. Děkuji pěkně. Příští zastávka Stará Ves. Jo, tamhle budeme zatáčet. Jo, tady mě asi někde čeká, ano. Jo, tady jsou takový strašlivý serpentiny do kopce, který vůbec jako netuším, jestli tam v realitě jsou taky, ale jako jsou hlavně, ta silnice je strašlivě úzká. A jakmile tam zastavím, tak už se nerozjedu, jo, takže... Takže já nesmím zastavit prostě, i kdybychom měli projet nějakými auty. Nechám tam tu trojku, budu to trápit trošku ten autobus, ale... No, tak tady asi dám po dvojku, to asi ne. A jedu kašlu na to, i kdybych měl projet tady nějakými auty, jo. Nevím, jestli tam něco takového v realitě je, já silně o tom pochybuji. Fikaně zastávku, ne tam. Stará Ves. Dobrý den. Dobrý den, přeji. Dobrý. Dobrý den. Jednu na přestupu, prosím. Pěkně, děkuju. Dobré jednu ráno. Nepřestupní. Děkuju. Jednu nepřestupní, prosím. Děkuju.
Javorná hlavní. Tady to bude hned tady, to je Javorná, ale to možný, jo. Nějaký domy tam jsou. Taky je tam nějaká obíška, koukám. No to je to, co jsem říkal, je tady jako... Jasně, zase takováhle zatáčka. Teda nevím, jestli nevemu tu značku popravdě. Ne, nevemu, dobrý je to. Tady zase tuhle značku pro změnu. Javorná hlavní. Dobrý, no, už jim vadí zpoždění, já to chápu, no, ale co mám dělat, jo? Já vím, že mám zpoždění, ale ono tady v týhletý... A to přijdou ještě lepší věci, jo? Tady prostě nedokážu jet. No, tady máme třeba takhle zastávku, ze který pak výjezd je taky superový, perfektní příklad. Příští zastávka Javorná. Javorná. To je hromada lidů, tak pojďte. Dobrý ráno. Dobré ránko. Děkuji pěkně. Všiml jste si, že jedete pěkně pozdě? Jo, všiml jsem si. Dobré ráno. Prosím, čele, dejte. Trošku předčasně jsem tam dal jízdenku, ještě žádnou nechtěl. Dobré ránko. Pěkně děkuju. Kam to cito furt jde za náma? Ale proč se koukám doprava, když chci doleva? Tak onem jeden, než si to rozmyslí a dobrá vůle vyprchá. Zastávka Javorná Bochovská. No jo, Bochovská, ale tady je Bečovská, no. Javorná Bochovská. Má asi chybičku nějakou, no. Dobré ránko. Dobrý. Zdrav pán Bůh. Asi občas teda jako moc nesedí. Dneska mám hodně vyřizování. No jo, jasně. Dáte mi prosím nepřestupní jízdenku. Autobus nám to tam... Zase chodec! Já nevím, ale tady se prostě vyskytují chodci vůbec, který nejsou vidět naprosto. Vůbec nevím, kde se tam jako objevil. A ty jeď, nezdržuj. Ti jdeš 10, ty jo. Jeď. Tam nic nejede a ty tady akorát zdržuješ.
MHD nejsme, tak na MHD nestavím. Příští zastávka Javorná Bečovská. A dobře. Pak jsme tam asi měli zastavit, ale už na to prdí. Semafor. Javorná Bečovská. Příští zastávka u Javorné. No, tady nám to zpoždění zase nabíde. Už máme 6,8 minuty, skoro 7 minut. Já jsem si tady koukám, ani nenastavil na displeji místo času. Ještě nevaříme. Tady to je, tohle to je špatně trošku, jo. Tady ve skutečnosti s těmi spodními tlačítky nastavujete ten spodní displej horními tlačítky horní, jo. Takže já bych si tady normálně cvachnu třeba nahoře teplotu a dole brzdy, jo. Ale nemůžu, no. To je, počkej, to je, jako jste popojeli jenom o takovýhle kousek, to teda. Máme zelenou a tam jedou auta z protisměru, to je úžasný teda. Koukám, že ty semafory tady jsou na kočku pro srandu králíkům. Máme je tmy a stojíme. No, už je červená, bezo. A co tam ten semafor je, když sedím neřídí? Teď tam ty jazyči projedou na červenou, jo? Ach jo, nikde nikdo, ale je tady zatarasený kus celnice. Kamion to tady sramoval ty kužely. No tak to moje řidičské záznamy teda nebudou nic moc, když jsem přijel dva chodce už. Vůbec teda nevím, kde se tam vzali, nebo tři dokonce už, asi tři už. Vůbec jako tam skáčou prostě hodně kluď, nikde není nikdo vidět a najednou jsem někoho přejel. Tak a jeďte. Jeď. Se troje policajti za sebou. Asi mají výjezdní zasedání. A další cito, nevím proč na tyhle linky teda asi je tam tak malá frekvence cestující, no mě ten autobus teda ne, co jedem s ním nepřijde tak málo obsazen teda. Ceduly mohli dát o něco dříve. Z
třicítka, tak 30 nepojedu. Prosím, celé ten jízdek. Pěkně děkuju. Příští zastávka Pila. Pila, jenže tam, pokud si dobře pamatuju, tak to bude muset jít do protisměru, protože ta Pila je... No, uvidíte sami. Takže nabereme ještě další zpoždění pro jistotu. A se pak budeme vracet z téhleté křižovatky asi. Myslím, no možná, že ne z téhle, možná je tam ještě nějaká, ale... Budeme muset tu Pilu v podstatě projet, nebo objet, pak se vrátit a zase zpátky. Směry. Tady právě objíždíme vesnici, nebo co to je, Pila. Jenže se do ní musíme dostat. Což je až právě zde. Zase ostrá zatáčka, to mám kliku. Tak teď
tě jedu ještě mimo silnici. Já se mluvám, nevyšlo mi to, blbě jsem si naděl. Teď jsou oprávněně. Dva kolegové dokonce. No jo, ale to ty lidi ke mně nepůjdou až takhle daleko. No, tak co já udělám teď? Nic. Bliká doleva. No jo, tenhle jo, ale ten před ním ne. No, tak tím jsme asi skončili, protože já nemám šanci teďkon tu tady nějak rozumně udělat. No, tady stojí autobus. Nevím, jestli s náma někdo měl jet, ale každopádně. Nevím, jak jinak bych to měl udělat. Linky. A hlášení se ztratilo v překladu někde? Tak, teď se tady musíme otočit a zase jedem zpátky. Tady ani vůbec nevím, jestli stavíme na Pilatočná. Ale tady teda zastavím. Příští zastávka, Hlinky, obecní úřad. Teda, tohle není místo na autobus, jako. Hlinky, obecní úřad. Vůbec nevím, co to tam hlásilo. Kolová nějaká, dobře. Holinky, aha, to už jsem trošku s hlášením napřed. Dobře. Tak si musím pamatovat, že v linkách nehlásím. Vůbec nic nevidím. Teď tam jedou auta. Tak je necháme přejet, co mi taky zbývá. Tady jedou zase pro změnu, tady jede kamion. Jo, to mám kliku, měl jsem jít předtím asi. Oni by možná počkali, a možná taky ne. Provoz.
Tak, teď tady nic, no, ale za to tady jo. No a mezi tím přijedu zase zleva, paráda. Ne, to je prostě tady nemožný se tam dostat. A to škodovkou teoreticky, a jenže přijedou tady zase zleva, tak já se jim tam hold nadspů, mají smůlu, bych se tam nedostal nikdy. Máme spoždění určitě tak čtvrt hodiny. Radši se na to ani nedívám. To jsme ještě nedojeli ani do Karlových Varů. Asi ty linky. Zbrzdíme na 50. Ježiš, nějaká porucha tady. Padesátka vlevo, aha, dobře. To zhaslo, ta porucha. No jo, jak já to tady vytočím, za těmi svodidly to asi nedám, tak to musím vzít před nima. Takhle drze proti směru, kamion tady zablokujem. Kolegu jsme projeli. Tak. Přejdi do pytla, tebe prosím nepřestupí jízdenku. No jo, dáme. No jo, ale já jsem vám jízdenku dával. Tak co se ti nelíbí, do prčic? Nestačí nám, že už se mi tak dost chodá. Děkuji. No, nevrátil jsem jí 2 koruny. Dobře. Jeden mrtvý, prosím. Děkuji. Dobrý den. To nějak lotujete, jo? Přestupní, prosím. Děkuji. Zastávka Kolová Karlovarská. Tak, teď se tady zase zařadit zpátky na tu hlavní silnici. Tady všichni jedou jak závodníci. Nedostanu se tam zase městská policie. Je tam puste někdo. A už to tady projeli taxikem. To je tam vidějí výjíždět autobus, ale nepočkej.
nejde děti, vy jedete jako blázen. Co to s námi děláte? Asi vás chci zabít, no. A už bych se docela rád dostal aspoň na kraj těch Karlových Vár. Už je to takové únavné trošičku tady s těma serpentinama pořád a omezeníma, rychlostníma a podobně. Kašlem na ní, máme zpoždění. Zvolna 30. Takovýhle překážky tady, že se nestydíte. Tak to bude ta kolová asi.
železniční přejezd, tak ten určitě bude strašlivě vyvýšený, takže to musím brát pomalučku, polevučku, to by nedopadlo dobře tady. Takže ho přejedeme na dvojku radši. No, počítal jsem správně. Další přejezd pro změnu, no, to bude to samý v lidě modrý. Byli na kraji Karlových Varů, podle názvu zastávky by to napovídalo. No jo, Karlovy Vary, super paráda, tak aspoň do města jsme dojeli. Proč se tam spůj, když tady jede autobus, nevíte? A další, jo, dobrý. Kolego, kde máš oči? Terminál ano, ale to ještě není dolní nádraží, takže to ještě musíme projet půlku Karlových Varů. To jsem si nezastavil nejlíp, tak maličko s tím musím copnout, aby... Aha, to bylo rychlý. Zablokovaná. Aha, onem pryčela na špatnou silnici. Se omlouvám, tohle nebylo v plánu trošku. Se budou nadávat lidi.
tady zramoval nějakou škodovku za náma. Jsem měl jetašovou odbočku dál, jsem si to drobátko špatně všimnul. Zajímavý, že ty lidi ještě nechtěli vystoupit hruzou. No, autobus máme docela plný, Putin nám sedí tamhle vzadu ve prostřed. Tak co tu zelenou? Byla by pro nás, nebyla. Ještě nevaříme. Osmdesát tři. Tak a jedem. Rozejďte se, vůbec se toho nebojte. Tady jsem měl odbočit, jo. A teď nevidím vůbec nic. Tak jedem. Tady zdržuju akorát. 20 minut zpoždění, paráda, výborný. Nejčemno se v téhle lince to jako nedá odjet asi rychleji, to nevím, jak bych teda musel jet. Jako dobytek leda. Tak, teď vůbec nevím, kde mám zastavit. Tady jsou dvě zastávky, obě dvě jsou pojmenovaný terminál, takže si vyberte. Terminál. Tady jsou lidi, tak zastavím tady. Jo, až se mi přepne pohled, tak vám třeba i něco prodám, ale... Prosil bych tě kupnout ten. Pěkně děkuju. Příští zastávka, expresní nástupní terminál. Takže ono se jako zastavuje na výstupu a pak ještě na nástupu, jo? Tak to nevím teda, jak to mám udělat, to je jako terminál, tak jako to tady mám si ještě stříhnout jedno kolečko. Příští zastávka hlavní. Pane, chcete jako
právě, co to s námi děláte? To byl prosím pěkně zpomalovací práh. Už se to změnilo na hlavní, už jsem se lekl, že... Proč stojí vlevo, když jede doprava? Asi aby to vytočil, aby nevzal brudník. Cenu se moc rozjíždí, stejně tu bude zastávka na každém rohu. Zdravíčko, jízdenku prosím. Děkuji pěkně. Zastávka Karlovarská. Nedej nám zelenou, aby jsme to neměli tak jednoduchý. Ona teda tamhle hned jsou další světla, ty naštěstí padají stejně, takže... No, tamhle je další zastávka. Musíte si trošku popojít, stojíte až někde v Tramtárii. To co si děláte, legeraci země? Mám jako mám zajet až pod nos. Tak já nevím, co byste chtěli, ale jako já už jsem vám zajel až tady, no, tak na vás kašlu. To je v prdeli. Zastávka Březová restaurace Svatý Michal. Restaurace Svatý Michal. Příští zastávka Březová u Splavu. To se měli z Karlových Varů.
bylo tam rovně, takže jako já jsem tam nezabočoval, tak doufám, že jsem neudělal chybu. Tak já nevím, jsme vyjeli z Karlových Varů a jsme zase někde v Březoví, tak já nechápu tady to vedení linkové teda popravdě. Jasně, najdete si je úplně až do protisměru, jo. Snad není normální. Tady dokonce nám stojí hasiči na zastávce. Já bych rád jel, ale tak já s tím musím, já se omlouvám, ale já tím musím projet, prostě tohle není šance, že bych... Hra je nějaká zcela zmatená úplně. S náma nebo ne. Asi nechtějí, to je paní počkání. Březová už z vlaku. Zastávka Geyser Park, zastávka na znamení. Na znamení. No jo, jenže tam je dav lidí. Geyser Park. Já tomu nerozumím, ale ty lidi nejdou dovnitř. Tak na ně kašlem. Takže to máme jet vůbec. Aha, já tady vůbec nemám stavět, tak... Aha, Alice, to jsme tady, no tady jsme měli stavět. A koukám, že v tom akorát tady dělám zmatek pěkný. Příští zastávka Geyser Park, zastávka na znamení. Jasně, hasiči. Nás nenecháte projet, teda jste dobrý. Jsou ty serpentiny, tady bych se měl trošku klidnit.
co dál ještě? Geyser Park. Tak kam až byste chtěli, abych vám zastavil? Paní jsem přejel nohu pomalu a stejně na mě kašle. Tak jedem dál, když ty lidi na to kašlou a neumějí nastoupit. Příští zastávka Richmond. Pro náš směr teda. No, to už jsem asi přejel, tady je označník. No jo, tak si vystupte. To já nevím, kam až to objíždíte. Příští zastávka Sansus. Jasně, klasicky, mě pustí všichni, je. A šup to tam stříhne s tou škodovkou. Zase to zastávka v našem směru. Tak já nevím, jsem blbej, nebo slepej, nebo... Aha, tady nemáme stavět, dobře. To je asi jenom v jednom směru. No, na obrubník jsem zrovna nemusel teda. Co? Co mě tu není ten?
zastávka Libušina. Tak. Doufám, že už se blížíme aspoň k hornímu nádraží. Ajajajaj, tady je to hodně ostrý. Co je? To tam nedáš ani tu dvojku? Se nerozjedu do toho kopce. Ne, nerozjedu. Tady je zase shromáždění zase. Libušina. Dobré ráno, jeden krátký, prosím. Příští zastávka na vyhlídce. Policajti nedají přednost. Tenhle taky ne. Tady je to pěkně nadspaný, tak koukám, že asi ani na to nedojedeme, na to dolní nádraží, protože vidíte to, co já, to tady zdržuje ten autobus totiž zjevně. No. Tak já budu muset udělat prasárnu a projet tou frontou, protože jinak jako nemám šanci, že někam dojet. Bohužel ta doprava tady na mapě Karlovy Vary je i po peči jaksi špatná. Tak býval, kdybych počkal, tak se to už rozjíždělo. Na vyhlídce. Zastávka Pane Roma, zastávka na znamení.
Tak ale pojďte, paní, do prčic. Já nevím, co těm lidem je, jakože odmítají nastupovat. Ne, já už líp ti tam najet nedokážu, ženská. Příští zastávka u Jara, zastávka na znamení. Denní jízdenku, promiňte. Děkuji pěkně. Zastávka nemocnice. A už se aspoň blížíme k hornímu nádraží, doufám. Hasiči se tam nacpou. Nemocnice. Zastávka tržnice. Ne, nepustí mě. Ten řidič by snad neměl řídit ani kozí střežení. Nevím, jestli s kozama bychom tady takhle mohli pelášit 30 zatáčce, ale dobře.
Tak, no a teď teda je otázka trefit se na ten správný výjezd, protože to tady nikdy... Tak já bych tipl, že tady, ale jako vím já. Vlastně stejně to beru přes Vobrovník. Je rovně. To tady dobrý střelec. Další sebevrah. Myslím, že končíme tady na tržnici, ani už nedojedu na ten terminál, to už vidíte sami, že tady je prostě kolona je kráva. Já tím projedu, já se na to vykašlu, nebudu tady trávit hodiny a hodiny. No, co to je tohleto? Tady stará babička může taky jet normálně, ne? Kde má stavět ta linka? Ale kůž, jakýho zase, tam žádný nebyl. Hropy to má, jako ta mapa, jako... Omlouvám se, ale ta mapa je debilně udělaná. Furci tady lezou chodci, kde se jim zachce, až tady máme stavět. No, to nemůžu, jelikož je tady kolona 3 autobusů. Takže co mám jako dělat? Ne, mám toho plný zuby, takže já se omlouvám, ukončíme to tady na tržnici, opravdu už nikam dál nejedu. Nevím, jestli to byla půlka nebo míně, ale každopádně je mi to jedno. Vidíte sami, jaká je tady dopravní situace. Autobusy to tady zdržujou a já už dál prostě nejedu. Nebylo to zrovna dneska nejlepší, uznávám, vůbec se mi nedařilo. Dělal jsem tady spoustu prasáren, ale
Přesto doufám, že něco málo jste si z té linky odnesli, že se vám to aspoň trošičku líbilo, no a ten zbytek linky možná někdy dojedem, nebudu to slibovat, protože popravdě na tohle bych potřeboval prášky na uklidnění. Mějte se krásně a příště ahoj.